všichni, tady Honza Bendík a zdravím všechny diváky Nepky. Děkuju moc, že to sledujete a mějte se krásně. Ahoj! Narodil jsem se teda v Čechách, ale žil jsem několik let v Liverpoolu s celou rodinou a pak vlastně přišla Superstar a my jsme se měli na dovolenou a už jsme tady zůstali. A bylo to tady v Bratislavě, takže proto se rád vždycky vracím do Bratislavy, protože tady jsem strávil 3 měsíce s tou naší partou v té soutěži a hrozně rád na to vzpomínám, takže tak. Čiže změnila ti Superstar život, naštartovala tvou kariéru? Tak určitě ano, akorát potom vlastně po té soutěži to bylo tak, že jsem si myslel, že ta sláva potrvá věčně, jenže pak jsem jako padl do takové jako reality, padl jsem na zadek a pak jsem si uvědomil, že je třeba vydávat písničky, věnovat se tomu naplno, vydávat se svým fanouškům a dělat to tak jako krůček po krůčku, nechtít všechno, ne. Nechtěl jsem být bez ní, ona byla můj vesmír. To ty jsi nechtěla mě, to já tě měl v hlavě. Překonal jsem peklo, budu zase žít. Fuha, já jsem šílenec v tomhletu, my se nezastavíme, to je jedna věc. A já když už skládám něco, tak potřebuji mít klid, fajnově, aby se mi to tak jako ukládalo v hlavě. Teďka spolupracuju s jedným slovenským výborným muzikantem, který mi produkuje hudbu, Filipiánem, takže mě když napadne nějaká hudba, tak Filipián udělá prostě kouzlo a tu moji vlastně myšlenku zrealizuje. No a pak jdeme točit videoklip a už jsme zase ulítali sama tam a najednou z toho vznikne krásný projekt. Zrovna dneska a včera jsme do ranních hodin natáčeli vlastně videoklip tady v Bratislavě, proto mám i tohleto, že jsem zrovna přišel z natáčení a natáčím vlastně takový mix čardášů teďka, aby to pořádně všechny temperamentně roztancovalo a vlastně můžu říct takový kousek, že budu lítat jakoby nad Bratislavou. Dneska budem kelovat, už to není o tobě. Song, nebo vlastně tenhle mix těch čardášů se jmenuje Bašavel a je to složený vlastně ze starých romských čardášů, který už Romáci znají, ale je dobrý, že gáže si to můžou vlastně se seznámit s těma písničkama a můžou je slyšet opět poprvé a tak, takže doufám, že se to lidem bude líbit a že je to na koncertech roztancuje. Co děláte jako? Jsme byli jenom... Mám vlastně 2 alba a jsem za ně strašně rád, protože to bylo takový vlastně, to jsem dělal, začínal vlastně na těch mých začátcích a řekl jsem si, že album je velmi důležité pro interpreta nebo pro zpěváka, protože jeho taková známka nebo spíš taková poznávací značka, aby si někdo mohl udělat obrázek o tom interpretovi, ale teďka spíš vydávám jakoby singly, videoklipy a třeba možná v budoucnosti nějaký album bude, ale zatím na to nepřemýšlím. Já už dávno nepočítám. Na konci máš aj úžasné spolupráce napríklad s Luciou Bílou alebo s Michalom Davidom. Je to tvoj splnený sen? Fú, a neskutečne. Já, když jsem byl malý, tak jsem sledoval Lucii Bílou a normálně úplně pokaždý jsem měl hustý kůži, když zpívala někde. A tak nějak tajně jsem si přál, abych si s ním někdy zaspíval a ono se to tak jako splnilo. A Michal David to samý, já miluji jeho balady, jeho taneční věci. A teď najednou se vlastně tohleto stalo realitou a já s nima zpívám, koncertuju a je to neuvěřitelné, takže děkuji tam nahoru, že mi je seslal dolů a vlastně mi tak jako utvořil tu cestičku k ním. Ahoj míry, vodí vaš tu kerovel, manga v tom rode vlád, šumí relaborát. Prodal jsem vlastně Forum Karlín v Čechách.
v Praze a přišlo tam i spoustu fanoušků odsaď ze Slovenska, který moc děkuju, že dorazili. A teďka je můj takový cíl, nebo můžu vlastně prozradit, že budu mít O2 Universum příští rok. A pak třeba takový ten největší cíl, kam ženu, tak to je O2 Arena. A to až za dlouho, ale to chce krůček po krůčku. No máš tam teda namierené aj v tomto outfite, kdo ti navrhuje takéto outfity? Tak já zdravím Debbie Brown a ona, jenom abyste viděli zadek, jo. Roma boy, já se pyšním, že jsem takový Roma boy. A tohleto jsem zrovna měl vlastně na tom koncertě ve Foru Karlín, tak jsem si říkal, že to ještě můžu využít do toho videoklipu, protože to nechci mít jenom jednou a pak udělám goodbye, to určitě ne. Takže jsem rád, že jsem si to znovu vzal na sebe, sice to je nepohodlivý, ale za ten styl to stojí. Jsi hrdý Roma boy, v čem to mají Romovia lehčí a v čem těžší je podle těba v hudbě? V čem to mají lehčí? Já si myslím, že to mají lehčí v tom, že jdou přirozeně tak, jak to cítí. Nejdou naučenýma krokama někam, nebo prostě jdou tou cestou tak jako přirozeně. I při koncertech, při zpívání, při všem. Teda myslím si to. A já to tak teda vnímám u sebe, že to mám tak jako přirozeně, mám rád spontánnost. A v čem to mají těžší, já nevím. Možná, já teď to znova beru z mého pohledu, že na mě koukali pár lidí skrze prsty, hlavně všeho biznesu. Takže možná, že jsem doma, že si myslím, že budu nespolehlivý. Určitě jsem zažil něco takového. Zažil jsem šikanu ve škole ohledně mého původu. A i doteďka určitě se najdou pár lidí, kteří prostě do hranice řeknou prostě nějaký takový jako nadávky ohledně cigána a tak dále. Takže ono jsou jako spoustu nepříjemných věcí, ale já se hnedka jako tak jako nadechnu a řeknu si, i ten člověk mi nezaplatí prostě nájem, nezaplatí mi jídlo, nedá mi najíst. Takže mi to je jedno, ať si říká, co chce. Já jsem tady jako hrdý Roma boy, který bude bojovat prostě za to, že chce něco v životě dokázat.